tak prej dopsat báseň o Marušku. A má to cenu, když už teď má v sobě minimálně flašku? A jak to vlastně bylo? Slavit 40 není jako slavit 30. Nedej bože mít teprv 20 a schánět na benzínce 10. Nebo 12. Pak přišla oslava 30. Takže no. Přes děti nás není ani slyšet. Časy to byly náročné, však k lepším zítřkům vykročme. Dnešní oslavou vkráčíš mezi nás s věkem 40, kteří máme dny už jen zalité sluncem. Kávu budeš jezdit pít jen tak do nadmořské výšky 2040. A zjistíš, že sdílíš lože s pořádným samcem. Takhle na vzdálenost kilometrů 1040 připijíme Marušce na jejich 40. Na zdraví! Na zdraví! Na zdraví!